Zdravím vás, Quintáni, a vítám vás u dalšího dílu, co se právě probírá. No, minule jsme se spolu podívali na příběh Jarvise, který dostal doživotní ban u Fortnite, a to z toho důvodu, že živě předváděl funkci aimbota. Spousta hráčů by řekla, že už se profesionální sféra trošičku uklidní, poučí a nebudou vyvádět žádný další hlouposti, ale není tomu tak. Dalším příkladem po pár dnech byl hned profesionální hráč hry FIFA od vydavatele EA, hráč Kurt 0411. Kurt 0411 díky FIFA vydělal už slušný peníze a nutno teda říct, že ho teoreticky FIFA a EA vlastně jakoby podporujou díky tomu, že vůbec jejich hru může hrát, že se účastní jejich turnajů a tak dále a tak dále. Bohužel tomu ale už skončilo. A proč? No, protože se opět neponaučil. Kurt 0411 na jednom ze svých streamů, když streamoval právě hru FIFA a hrál jeden zápas, kde prohrával, dokázal skóre vyrovnat nebo dokonce otočit, to si nejsem úplně jistý, budete mít videjko v popisu. Odkaz na to videjko samozřejmě. A tak během tady toho streamu Kurt, když vyrovnal, tak v rámci té euforie začal na FIFU nadávat, začal nadávat i na EA, vyloženě je, řeknu to lehce po anglicky, vyfakoval, tomu budou rozumět všichni Češi, přímo na kameru prohlásil fuck you EA a následně potom čapl šálu, kde bylo vyobrazený logo EA a několikrát přímo před kamerou na to logo plivnul. Jeho chování ještě hnedka v chatu odsoudil jiný streamer FIFA a následně video nahlásil, takže odpověď opět na sebe nenechala dlouho čekat, FIFA reagovala a zakázala Kurtu 0411 účast v jakýchkoliv turnajích pořádaných EA Sportem ve hře FIFA. Je to jednoduchý krok, který se dal očekávat, on jako profesionál by neměl nic takového dělat. A já to popíšu na úplně jednoduchém příkladu. Vemte si profesionálního hráče Fortuna ligy. Je úplně jedno, kterýho hráče si vemete, protože nebudu dávat jméno, ještě byste mě tady zlinčovali za to, že jsem si vybral toho a ne tamtoho. Takže prostě jakýkoliv profesionální hráč Fortuna ligy. A teď si představte, že já nevím, bude s ním rozhovor nebo někde prostě veřejně prohlásí, že Fortuna Liga je, já nevím, plácnu zasraná a něco takového, a že by, já nevím, měl před sebou nějaký banner s logem Fortuna Ligy, tak na to logo by začal plivat. Co by následovalo? No samozřejmě trest od Fortuna Ligy, od vedení fotbalové asociace, a přišlo by zřejmě i vyloučení tady toho hráče z celé té ligy. Zakázání prostě toho profesionálního výkonu, nebo tak, jak se tomu říká. To je jedno. Každopádně měl by po kariéře. A to samý následovalo tady u Kurta 0411. Jsou hráči, kteří ho obajujou, že, jako by, že to zase tak těžký nebylo, ale většina hráčů ho stejně odsuzuje za to lechování. A navíc, když už jsme u té profesionality, jak by se ten hráč měl a neměl chovat. Je prostě důležitý si uvědomit, jestli chcete být streamer, bavit lidi svým chováním, svojí šíleností, tím, co na streamech předvádíte, ať už je to vaše reálné chování, nebo jenom prostě nějaká ukázka, nějaký alternativní postavy, kterou vytváříte jakože na tom streamu, prostě vůbec to není vaše osobní chování a vaše osobnost. A chcete být prostě streamer. A nebo jestli se chcete zaměřit na profesionální hraní určitý hry, v ní to někam dotáhnout a být tím profesionálem. A schválně zdůrazňuji to slovo profesionál, protože dobře, chybovat je lidský, chybuje každý udělá nějakou blbost a samozřejmě musí za to přijít nějaký trest, to je jednoduchý, to známe všichni, teda myslím si, že bychom to měli znát všichni, ale důležitý je si přiznat tu chybu a dokázat si ji uvědomit. A to zřejmě tady tomu človíčkovi nedochází, tudíž nemůže být profesionálním hráčem hry FIFA.
Nedochází mu to z jednoho prostého důvodu. Opět vám dám odkaz do popisku videa. Kurt 0411 reagoval na tohleto vyjádření FIFA a na tenhle ten její zákaz. A reagoval videem, kde kromě jiných věcí prohlásil i to, že jediný způsob, jak předejít tady tomu banu a předejít tady vlastně tomu zákazu, by bylo, že už by nemohl v životě streamovat a vydat žádné video. Je... Sorry, já nemám slov. Tady se prostě ukazuje to, že opravdu jde jenom o člověka, co chce streamovat a bavit lidi a ne být profesionálem a chovat se jako profesionál. Jinak by svoji chybu uznal a když teda se teďka zpětně podívám na případ Jarvise a na případ Kurta 0411, já bych radši odpustil ten ban Jarvisovi. Protože ten aspoň se dokázal omluvit a kydal si prostě hnůj na hlavu. Na rozdíl od Kurta, který bych řekl, že povrchně dál prostě stál za svým a dál stál za tím, že prostě si nadávat bude a podobně. Každý jsme nějaký, on to udělal tímhle stylem, budiš. Takže teďka za to piká a asi se to nezmění, nebo za mě osobně doufám, že se to nezmění. Já doufám, že vás tohleto video zajímalo, že se vám líbilo, zanechte subscribe, zanechte like. Budu rád, když zanecháte nějaký komentář s vaším vyjádřením k tomu všemu, určitě mě to zajímá. A u příštího videa, co se právě probírá, se zase mějte gentální, čau čau.